Víte, když se mě zeptala jedna novinářka, kdy konečně zmodernizujete svoje názory, tak jsem mi říkal, že konzervativní názory jsou moderní. A napsal mi jeden bratr z Jižní Moravy a řekl, napsal mi, ty jsi měl říct, že zastáváme hodnoty, které jsou moderní už 2000 let a někdy jde. Já to pokládám za velice moudré. Tudíž my nemůžeme nějakým způsobem rezignovat na naše hodnoty a na naše principy, ale musíme změnit formu, kterou jí budeme mít. A když jsem říkal, že nemůžeme hovořit jako faráři, tak tady je totiž hrozně jednoduché. Já vám to řeknu, ne, to je vtipné historice, aby jsme se tedy době nezasmáli. Byli jsme v Brně na tiskové konferenci a Daniel Rytkovský, což je předseda brněnské organizace, bývalý náměstek primátora, říkal, tak je advent, je to ta doba posebrání. Já jsem ho pokáral, že taková slova prostě do politiky nepatří, protože ji nerozumí každý. Přijel jsem do Zlína a tuto historiku vyprávím jako určitý signál, že je potřeba začít mluvit tak, aby tomu rozuměl skutečně každý občan této republiky, nejenom ten, který chodí každou neděli do kostela. A zeptal jsem se tam sedící novinářky, a vy víte, co to je posebrání? Možná nevím. Kdybych se jí zeptal, co je to hřivna, tak by mě odpověděla, co je to hříva. A kdybych se jí zeptal, po ovoci poznáš strom, tak by mě odpověděla, co tím se dá s tím říct. Víte, hovořit vínokají, hovořit nějaký podobenství, odkazovat se na něco, co je obecně známo nám všem, to už dál nejde, protože to je známo už jenom nám, těm ostatním to známo nejde. Musíme se dostat z určité církevští, z určitého věta. Musíme si přestat myslet, že nás volí jenom katolíci, kteří chodí neděli do kostela. Přátelé, nejvíce katolíků chodící do kostela každou neděli volí sociální demokracii, ne lidovci. KDU-ČSL netvoří všechny lidi, kteří nás volí, lidi, kteří chodí do kostela. Je to možná většina, ale kolem 40% lidí nás v posledních volbách volilo z těch řad lidí, kteří do kostela nechodí nebo chodí jenom čas. To znamená, jsou tady některé stereotypy, které si musíme odpustit. A teďka, jak dát? Tak samozřejmě to souvisí s tím, že musíme si předefinovat, co to nová strana je, že nejsme prodlouženou rukou katolické církve a také pro to něco udělat. Já si myslím, že vztahy s církvem jsou nesmírně důležité. Já jsem navštívil otce kardinála, oba arcibiskupy, vašeho biskupa a považuji za důležité. Ovšem, když jsem třeba otci kardinálu říkal, že já bych to vysvětlil nevěřící většině, tak jsem se snažil poněkud drsně vysvětlit, jaký je vztah KDU-ČSL a církve. Já jsem jí říkal, víte, nás neřídí papež, ale předseda. A náš program nedělá biskupská konference, ale programová rada. Protože mezi lidmi to tak vnímáno, bohužel není. Druhá věc, kterou si také musím otevřeně přiznat, a promiňte mi, že o tom hovořím tak dlouho, ale myslím si, že je to velice důležité, že většina biskupů KDU-ČSL dlouhodobě nepodporuje. My jsme jakoby často tahali za církev horké kaštany a bojovali jsme o návrat církevního majetku, bojovali jsme proti potratům, ale ta podpora ze strany církve byla malá nebo žádná. Vyvrcholilo to tím, že před těmito volbami i významní členové církve, mediálně známí, můžu jmenovat například otce Šostřonka, který řekl, já KDU-ČSL volit nemohu, protože je příliš levicová. Víte, mi to někdy přijde, že takové věci jako sociální nauka církve, nevím, kdo jste slyšel někdo od vlastního kněze, aby vám něco řekl sociální nauce církve, což je myslím velice zásadní dokument. Víte, takže ho neznají, bude praktikový ani čas vrcholového pléna. Další věc, diplomacie našich biskupů směřuje k tomu, že je úplně jedno, jaká strana kde je, hlavně když tam je křesťan. Takže v podstatě nám před volbami řekli za A, je tady to 09 a je to bezvadný, že tady je nová křesťanská strana. Tak, to bylo myslím formálně. Nicméně, kdo myslíte, že sponzoroval 90
Otce, Otče náš, druhá věc, kterou je potřeba si jasně říct, že naši biskupové řekli, že se vlastně nic nestalo, když KDU-ČSL není v poslanecké sněmovně, protože hlavní je, že máme praktikujícího katolíka jako premiér. Nevím, jestli to stačí a jestli to na osud této země nečne. Také řekli, že to je pořádek, že v podstatě v každé straně jsou křesťané, takže není nutné volit jenom jedinou stranu. Já si to myslím taky, že není nutné jako křesťané volit jenom jednu stranu. Tak si každý rozhodne. Nicméně si myslím, že je škoda, že nesvědocujeme síly, protože křesťan je teďka příslušník té největší menšiny v naší republice. A podívejte se, co se děje v Evropě, kde se vydávají kalendáře, kde jsou všechny náboženské svátky proti křesťanství, kde se mají zakazovat kříže ve školách a nakonec se zakážou i na vlajkách, protože půlka evropský muset změnit státní symbol. A podívejte se, notabene, co se děje v Egyptě, v Iránu a v dalších zemích, kde jsou křesťané nejenom šikanováni, ale přímo vraždění. Nicméně, pokud nám vystupuje, řeknou, že to je jedno, strany jsou každé. Tak nám říkají, pojď sociální demokrat, protože... Protože předseda sociální demokracie je Sobotka, který je takový, pak nám říkají Volte TOP 09, protože předsedou TOP 09 je Schwarzenberg, který je katolík, sice se rozvedl, ale pak se zase před volbami znovu oženil se svojí původní ženou. Sám sobě říká, že je člověk nemorální, ale všichni mu to tleskají, kdyby já řekl, že jsem nemorální, tak mě to neprojde. Pak další věc řeknou, volte, můžete volit ODS, předsedou je také katolík, volte stranu zelený, předsedou je také katolík. No a zbývají nám asi jenom komunisti, kde předseda není katolík. Čímž pádě v podstatě dali rozřešení všem věřícím tomu, aby v podstatě volili každému. Já ho potom nic nemám, ale je potřeba, abychom si tohle všechno uvědomili. Je mi není jasné, které věci ty ostatní strany budou dělat vyprostěch cíl. Tady je potřeba si také jednoznačně uvědomit, že KDU-ČSL nemůže být vnímána pouze jako strana, která je proti potratu. Bioetická hlediska jsou velice důležitá a já na ně nehodlám rezignovat. Ale je potřeba, aby z naší politiky bylo jasné, že přikázání není jenom to šesté. Že přikázání je deset, ty dvě asi těžko budeme aplikovat v reálné politice. Ale jestliže bude také všem jasné, že úplně stejně vážně jako bioetická témata, ale jenom šesté myslí, ta ostatní přikázání, jakože se nemá lhát, krást, podvádět, že máme v úctě rodiče, že máme také, nemáme křivě svědčit a podobně. No tak potom má tato strana potenciál. Podívejte se, co nám říkají všechny ostatní strany. A pak je to jeden za druhým, že si nás dělají legraci, protože neplní své sliby, kradou a podvádějí. V okamžiku, kdy dokážeme jako lidovci ukázat, že to myslíme vážně, tak věřím a jsem o tom přesvědčen a mám s tím zkušenosti, že nám většinová společnost, pro které bioetické otázky nejsou podstatné, buďže banalizují nebo je neřeší, nebo si myslí, že to je už překonáno, že to jsou středověké názory. Takže nám takzvaně tyto bioetická témata odpustí, protože budou vědět, že tak všechno ostatní myslíme vážně. Že když tam to volivce, tak nebudou lhát, krát, odvádět a budou držet svoje. A to je velký úkol, který před námi stojí. Neúspěchu ve volbách do poslanecké sněmovny samozřejmě pomohli i při naši bývalí předsedové. O Mirkovi Kalouskovi asi nemá cenu diskutovat. Jiří Čunek, to byl průšvih jako hrom. Já kdybych byl v Brně, následně bych ho volil taky. Je to člověk, kterého si nesmírně váží. Je to člověk, kterému nevávám označit na svého přítele. Nicméně musím říci, že nám jeho aféra velice ublížila. On tomu hodně pomohl. Na druhou stranu, to, co proti němu bylo vzneseno, to byla spousta lží a sprostěhárek, která se vůči němu odvíjela.
Vemte si, že soud rozhodl, že Jiří Čunek je nevinný. Kolikrát jste to viděli v televizi, kolikrát jste to četli v novinách. Prostě byla to špína, kterou na něj házeli a snažili se ho zlikvidovat jeho i lidovou stranu. A částečně se to těm lidem pomohlo. Druhý náš, nebo následující náš předseda Cyril Svoboda, to je obdobný případ. Je to můj přítel, člověk, který si váží, který pro lidovou stranu hodně udělal, ale jeho kauza nesmírně obtížila. Přesto opakuje u Jiřího Čunka, je to nevinně. Přestože Cyril Svoboda zase podle mých informací i podle mého hlubokého přesvědčení soudí oprávněně, protože to, co se tam děje, je obrovský podvod a nehorázná svíňárna, odpuste mi to slovo. Ale veřejnost to vnímá tak, že Čunek je ten, který bere půl milionu pitlíků a Cyril je ten hamižník, co se soudí s charitou. To nám nesmírně ublížilo. A my teďka budeme těžko zpátky hledat tu důvěryhodnost. A to je to, abychom každý měli i tím vlastním životem svědčit o tom, že pro nás i elementární hodnoty, univerzální hodnoty nebo desatého cokoliv, že to v nás je a že je to přirozenou součástí našich životů. Ono totiž to největší přikázání je mluvíte druhého, ale tak sebe sama. A to musí být z naší politiky jednoznačně být. Co s tím? No tak v okamžiku, kdy nedůvěryhodný předseda budu já, tak samozřejmě to bude pokračovat. A věřte tomu, že jestli nám předvolební výzkumy ještě několikrát vyjde to, co před 14 dny, kdy jsme měli 8,8% a přeskočili jsme Věci veřejné, tak brzo na co najdou i na mě, i kdyby si to měli myslet. Nicméně to je věc, s kterou musíme počítat a na kterou být alespoň částečně, pokud to vůbec lze připravit. My musíme obhajovat naše členy, naše čelní představitele. Nesmíme si za ně stydět. Zároveň to ale předpokládá, že i u vás to neskončí tak, že na místní úrovni vám řeknou, jo, lidovci, tak tady ten váš předseda chodí tamhle za tou paní, když není paní do doma a krade vám sedmici. Toho se také stává. A je potřeba si to tak uvědomit, že ta důvěryhodnost je od základu až po postřehu. No a v poslední řadě je potřeba si říci, že KDU-ČSL je na rozcestí mnoha směrech, ale věřím, že když všichni spojíme síly a budeme skutečně chtít za tuto věc bojovat, protože ty principy a hodnoty, které zastáváme, jsou menšinové, ale jsou správné, tak věřím, že to smysl má a že proto musíme udělat maximum. Já bych mohl, že ještě dlouho, ale už přispíte, takže budu končit a máte samozřejmě možnost se mě zeptat, na co budete chtít a já se budu pokoušet vám odpovědět, co nejsrozumitelnější a nejkračší pro mě. Děkuji za pozornost.